Letní noc se rozklenula nade mnou, zlato hvězd se tiše třpití v tmách. Za městečkem voní, vůní tajemnou, pokosený jetel na lukách. Z řady oken zář se line v temnotu, jimi vidíš němých stínů. Nacházíme se na Kampě, která je jednou z pamětihodností staré Prahy, a ocitáme se u domu, ve kterém dneska sídlí restaurace nazvaná Červená sedma. Právě před Červenou sedmou máme totiž schůzku s významným člověkem, s evropskou operní pěvkyní Soňou Červenou, která nám poví něco velmi zajímavého. A tady zrovna přichází. Já vás zdravím. Já vás taky zdravím a jsem rád, že se vidíme zase. Děkuji. Zuzana chce něco říct. Co říká Honzo? Že prý má něco na jazyku. Tak, paní Soňo, a teď mi řekněte, jak je to vlastně s touhle uličkou? Tak s touhle uličkou to je celá historie. No právě. Když jsem se vrátila z emigrace, tak jsem našla nějaké dokumenty po mém otci a mezi nimi jsem našla jednu básničku, která se týkala jakési uličky. A potom jsem zjistila, že on mluvil o téhle uličce, a já vám tu básničku řeknu. No. Já neříkám to právě rád, že nedostal jsem žádný řád. Ni za Rakouska velkou zlatou, ni stříbrnou, ni bronzovatou. A ačkoliv jsem pak v koncentráku seděl po dlouhou řadu nepříjemných neděl, medaily nemám revoluční, tak jako někteří pracovníci tuční a hluční. Tak poslyšte mne, velcí páni, mám aspoň jedno malé přání. Na Kampě je jedna ulička, tak úzká a tak maličká, do Hroznové tam vede z Kampy. Nejsou tam čísla popisná, nejsou lampy. Je to spíš jako malý průchod, tak malý, jako je můj důchod. Nešlo by udělat z něho na můj počest uličku je červeného. Tam duch můj byl by jako zašit. A tam bych po smrti mohl strašit. A jak se to poštěstilo, že se nakonec ta ulička opravdu jmenuje Jiřího Červeného? Je to tady napsáno? Já jsem o to požádala. Zastal se mě pan ministr Dostál a Jan Petránek. A potom jsme to tady v roce, myslím, 1999, devítka je moje šťastné číslo, tak jsme to tady potom pokřtili. Že prýmá prý něco na jazyku. Že prý to nadělá moc povyku. Chce si jí o tom zpívat, aby to slyšel svět, aby svět volal vyvat, tak prý to říká hned. Paní Soňo, co všechno vám připomíná Kampa? Připomíná mi to hodně, ale nejvíc tady Kampa 5, kde bydlel a zemřel můj otec Jiří Červený. Tak podívejte se, tady žil Bohuslav Martinů jako mladý muž, jako student, jako začínající skladatel. A dokonce se jednou setkali s mým otcem. Bohuslav Martinů za ním přišel do Červené sedmy a ptal se ho, jestli by pro něj nemohl složit nějakou hudbu, nějaký šanzon. A můj otec samozřejmě byl velmi potěšen, tak říkal, máte texty, a Martinů říkal, bohužel texty nemám.
tak můj otec mu ukázal takový stoch textu a říkal, tak si tady něco vyberte. A Martinu se zeptal, cože jako platí za tu hudbu a za ty texty, za ty šanzony. A můj otec říkal, máme na to paušál, skladatel dostane 100 a textař dostane 100. A tak Martinu si vzal na úplně první 3 texty a říkal, tak já bych si vzal tyhle. Já totiž potřebuju 300. A opravdu ty šanzony složil. Držel slovo. A pozor, nespívala byste? Já jsem je také naspívala, oni pak vyšli tiskem a já jsem je naspívala, ano. Ano. A je zajímavé, že v témže domě také žil Eduard Kohout. Toho jste také znala? Určitě, tak v témže domě tam žil trochu později a Eduard Kohout, velký mým, chodil dokonce k nám na ty mejdany, jak se zpívalo, recitovalo. Ti bývalí sedmičkáři se u nás scházeli a já jako mladá holka tehdy jsem toho Eduarda Kohouta taky poznala a zbožnila. Pošlete, a myslím, že tady ve 14. bydlel Josefek Vinklář. Když jsem byla tady bývala na návštěvě čísle 5, tak jsme na sebe mávali, protože já jsem s ním začínala v Divotvorném hrnci. To byla moje první role a jeho první role. Vážně? No, on byl teda, já byla 22letá ženská, on byl 17letý klouče. Ten, kdo nemá rád, si na rake skádá, je růže bez trní, je bez čimla úřad. Ať na voce budu, než dostat pobudu, co nemá rád. Zkušenosti nám raděj, nechme těch formalist, těch užijem a baděj, až rok, či dva, budeme hledat byt. Jen ten, kdo má rád, tomu každá padá. Jen ten, kdo má rád, jen toho mám ráda. Když už jste se zmínila o panu Vinklářovi a o Divotvorném hrnci, tak se musíme přece zastavit tady u vily, kde bydlel Jan Werich. A tak ho pozdravme, Jana Wericha, mého prvního šéfa. Také šéfa Pepíčka Vinkláře. Tam jsme oba začínali v Divotvorném hrnci. A já jako Káča Maršálková jsem s Werichem seděla přes 300 na té studni. To byla úžasná škola pro celý můj budoucí život. Najednou mě to tadyhle luplo, tadyhle mě to sevřelo. Polilo mě horko, bylo mě takový vedro a jako husí kůžno. A najednou mě to tadyhle vzalo, teď mě to tadyhle ujmulo, píchlo, ne že by to bolelo, ale tak bolno. Tak jsem vlít do studny, že tam je chladno. A jak je vám teď? Stydno. Nevolno? Nevolno. Tak ušmrncnu to, jestli víte, co myslím. Já už vím, co myslíte. Sladko, ale hořko. Jo, ousko, ale široko. Není žádný parno, je tak vlaho okolo. Ale na polo jenom. U Sovových mlýnů číslo 7. A my jsme se šli podívat, jak to vypadá u takzvané Werichovy vily. Ta vila nikdy nebyla pana Wericha. Ta patřila Praze 1 a staralo se o ní OPBH. A závistivci, kteří si mysleli, že si tady pan Werich nějak užívá, tak byli na velkém omylu, protože zdi v té vile jsou z opuky, čili tam byla vlhkost. V zimě si pan Werich stěžoval, že se to nedá vytopit. No, takže to bydlení, zvláště v zimě, nebylo nějak slavný. Já jsem měl to štěstí, že před 33 lety jsem sem často chodíval těmito dveřmi, tady tou klikou. Podívejte se, dneska to nevypadá moc vábně, co? Tady z toho okna obvykle pan Werich návštěvám házel klíč, když bylo zamčeno. A já mám takovou hezkou fotografii, kdy vyhlíží zrovna nějakou návštěvu.
Když jsem v 70. letech přicházel k panu Verichovi, tak velmi často jsem viděl, že tady někdo něco zabílil. Na téhle zdi se obvykle objevil nějaký asi nápis. Já jsem si tehdy myslel, že to bude něco protistátního, protože okamžitě druhý den všechno bylo přetřený. Teprve po letech se mi dostala do rukou fotografie, na který jsem se dočetl, kamarád ji vyfotil v okamžiku, kdy ten nápis byl zřetelný, na který se dočteme, že dobrý člověk ještě žije. Tak to soudruhům vadilo asi, protože to museli druhý den zabílit. Pak jsem četl v nějakém článku Vladimíra Justa, divadelního historika, že nápisy některý jsem psal on s přáteli. Tak jsem se na něj obrátil s touto fotografií a dostal jsem následující zprávu. Já vám ji přečtu. Idea byla moje, provedení, obstarání, natírání a tak dále vesměs spolužáci z Helichovy SVV Eš, Jan Munk, nynější ředitel památníku Terezín, Lenka Maralíková, básnířka, překladatelka z finštiny, zmizela neznámo kam, Pavel Havránek, tehdy elef Vinohradského divadla a moje maličkost. Národní výbor to nechal smazat a za rok to tam bylo zas, ale u toho už jsem nebyl. Zdraví Vladimír. Tak tohle bylo nejsmutnější překvapení dnešního dne pro mě tedy osobně, poněvadž my jsme sem přišli se podívat na bystu Jana Wericha, která zde byla odhalena. Já jsem si vzal i dokonce výstřížek, že porovnám s tímhle obrázkem, kde v roce 2003 někdo v zimě panu Verichovi nasadil kulicha a ovázal ho šálou. A tak tady byl několik dní. No, bohužel to nemůžeme srovnat, protože bysta není. Kam zmizela? Ukradl někdo? Je někde ve sběrně? Nevíme. Je mi tak slično, tak nebetično. To se slečno skutečno dá těžko vylično. A že teď srdce moje stráda, vyplatím se tisíckrát, až přijde ten, kdo? Co ho mám ráda, ajajaj. A řekne, že mě má rád. Tak to bylo řečí, jeden div nebrečí, a pak se přesvědčí, že přesbytečno. Bohem plečno. Stojíme před budovou České pojišťovny ve Spálné ulici a vy si možná teď říkáte, co, že je to za pozoruhodnost. No tak budova krásná, secesní, jistě pozoruhodná je, ale my jsme tu kvůli úplně jiné pozoruhodnosti. A pozoruhodnost má jméno Pepík. A kdo je Pepík? Tak o tom nám už víc poví tisková mluvčí České pojišťovny, paní Dagmar Koucká. Tak Pepík je úhoř a do téhle secesní kašny ho vypustil, nebo tohoto Pepíka ne, ale jeho předchůdce, údajně tatínek Jana Wericha, vášnivý rybář a zároveň pracovník pojišťovny, už v roce 1914. Čili tehdy bylo malému Jeníčkovi 9 let. On potom vzpomínal, že jsem chodil za tatínkem a škádlil toho Pepíka. Jak dlouho žil Pepík první?
No, Pepík první se dožil úctyhodného věku, 62 let. Neznal za svůj život taková slova jako je rybář, udice a ani neskončil jako pochoutka nebo delikatesa na pekáči, ale když zemřel, tak ho vypreparovali a je v Národním muzeu v zoologické sekci. Když vlastně tato budova procházela znovu rekonstrukcí, je to asi 5 let, tak Pepík měl své útočiště ve stanici mladých přírodovědců na Smíchově. A tam pobýval po dobu té rekonstrukce, aby tady teda nepřišel k úhoně. A poté, co se sem vrátil, tak vlastně dostal tuhletu rouru. Takže si myslím, že zřejmě přírodovědci a odborníci se domnívali, že v takovému bude líp. A teď mi řekněte, prosím vás, kdo se o ty Pepíky, teda o toho prvního staral, anebo kdo se stará o tohohle Pepíka, musí se živit Pepík, že jo? Takže co dostává k jídlu a od koho? Tak to je samozřejmě toho prvního Pepíka, to byl opravdu takový maskot, tak toho krmili všichni. Traduje se, že tady byl jakýsi vrchní uklízeč pan Cvrček a ten přemlouval všechny své kolegy, aby Pepíkovi nosili žížaly, ale Pepík měl nejradši údajně vepřové řízky. Takže určitě ho tady potají krmili a měl i svou apanáž, dostával ještě v 50. letech 30 korun československých a za ty se mu kupovalo krmení. A dnes je tomu podobně, nevím, jaká apanáž je, ale samozřejmě krmení jde z peněz České pojišťovny, protože je to takový náš maskot. Já vám děkuji. Aby naše vyprávění bylo úplné, tak vám přečtu úryvek z povídky pana Wericha. Jak to viděl on? Můj tatínek v té pojišťovně byl úředníkem. Někdy odpoledne, když bylo v budově ticho a klid, chodil tam pracovat a mě bral sebou. Bylo veselo na světě a všechno bylo zajímavé. On pak zasedl za stůl k práci a já se toulal po schodištích a síních. Zašel jsem v bazénku, vyhrnul rukáv a vysypal úhoříčka z hadice. Byl zmatený a vlnil se. Nutil jsem ho couvat. Choval jsem se k němu uličnicky. Za těch 50 let se stalo mnoho věcí. To si tu nebudeme ani připomínat. Svět přestal být secesní mozaika plná zlatých kamínků. Ale nikoliv pro úhoře nespálené. Chodívám se na něho občas podívat. Je živ a zdrav. Přál bych mu ale, aby mohl umřít v Sargasovém moři nebo v Hudson Bay. To napsal pan Werich ve své povídce o úhoři Pepíkovi, jedné z pozoruhodností Prahy.